obrovský křik. Půl hodiny se ščodu! Přiznávám, jsem vinen. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez! Že jsi udělal něco pro rodinu! Milé děti, před vámi leží divoký kamec, samec, zvaný Kaňour. Samice se jmenuje Bakyně. Tady ta tlama, ta se nazývá Morda. A tady ty oči, ty se nazývají Světla. A ta Světla tou smrtelnou ranou zhasla. To já znám, náš táta nebyl doma 2 dny, až ten 3. den konečně přijel taxík. To jste si asi zaradovali, když jste viděli tatínka, co? No jo, jenže on nepřijel. On si poslal z hospody taxíka domů pro trumpetu. Za týden bude historický setkání mysliveckých společností v Hájence. Měl bych si koupit novej klobouk. To zas bude v Álejích na blito. Tak co, sousedé? Hájence se vyhání z kůže Kaňour. Pojďte, pomůžete mi. Uděláme to na šípkové omáčce. Se zelím! Se zelím! Se šípkovou! Se zelím! To je vám málo, že se vaše vesnice poperou, kdykoliv se potkáte. Ženské na polích, když kopou na hranicích katastru, že se posekají motičkami. Jak malí kluci. Čuli můj fuk. Čuli můj fuk. Čuli můj fuk. Tak zpívám já. A já udělám držkovou polívku na půlnoc. Ta moje nová družka. Učiněnej anděl. Tak dost, spát a rozchod! Kdo to má poslouchat? Kde jste se zase tak ožrali? Měli byste se oba léčit! Tak to je ta moje nová družka. Vyměnil jsem ji za obraz. Krajinka v zimním hávu. Přátelé, já vám opravdu nevím. Já bych vám to neradil. Já totiž všecko sežeru. Já mám hlad. Já už to nevydržím. Tak to bude, tak to bude. Sámu musí být pivo. Jdeš mu začít. Dočkej času, Hručino. Dočkej času. Láďo! Láďičku, dej nám pivo. Vlezte mi všichni na záda. Ty nám taky. Pivo je v autě, naražte si ho sami. Konečně pivo. Čemu nerozumíte, pánové? Bojím se narazit cud. Maličko nám vypadl z rukou. Máte štěstí, že jedu kolem. Technická závada. Pamatujte, chybama se člověk učí. Ještě, že nám zbyl salám. No, to je hurá. Já mám hlad. Pánové, nic mě nevyčítejte. Nemějte mi to za zlý. Já se vás varoval. Já jsem vám to říkal, já na to přijdu, tak to sežeru. Poroučím se vám, pánové. Poroučím. Žral 4 salámy. Blíž k sobě, pánové.
Dává se polévka, pánové. A já to naší slavnou Kančí hostinu nafilmuju. A kdo chce, prosím, Kance se šípkovou omáčkou a kdo se zelím? No. A vy se tuplovaný klinik, a? No jo, ale já zelí nemůžu. Kouš. Tuhle kameru jsem vyměnil za dva pytle šrotu. S tím pryč. Jen pojď k nám, my se nemáme za čtyřdě. Máme čistý svědomí. My jsme upravili. A doufám, že dneska půjdete domů po svých. Aby to zas nedopadlo jako posledně. Já si jdu slíknout, umej a spát. A zuby si nezapomenu vyčistit. Já teď dojedu domů a přivezu držkovou polívku na půlnoc. Taková držková polívka půlnoční, ta se musí před doděláním míchat tak dlouho, až vychladne. Protože jinak se zatáhne a to jí můžeme rovnou mělejt prasatu. Víš? Bylo ti to potřeba?